stejné době, když španělští fotbalisté teprve mířili k letošnímu triumfu na mistrovství světa, proběhl na českomoravském Pomezí mezinárodní turnaj, který může svou atmosférou nejprestižnějšímu fotbalovému svátku na zemi směle konkurovat. Festival fotbalového srdce Quanto Cup 2010. Dvoudenní otevřené mezinárodní mistrovství Čech, Moravy a Slovenska v malém fotbalu se konalo v moravské Třebové, městečku Trnávka a v Třebářově a začalo už z rána 26. června. Quanto Cup je asi největší, prý nejlepší a možná nejtěžší, určitě však ne jediný. Začátkem léta se každoročně rozbíhá kolotoč turnajových akcí po celé České republice. Za nimi stojí desítky organizátorů, stovky trenérů a rozhodčích a tisíce hráčů. Právě jim je věnován tento dokument. Dobrý den, to je 4, vole, dobrý den. Přijďte až na finále. Přijeli jsme ze Semil a jméno to bych snad ani radši nezveřejňoval. Slávě Semily. Jmenujeme se Rumové víly, přijeli jsme z Prahy, ale náš tým se skládá z více, jako holky jsou odinuty z Plzně a tak. My se jmenujeme Plníči Trubiček, přijeli jsme z Tišnova, což je u Brna, a přijeli jsme tu vyhrát. Jak se jmenujeme? All Star tým a pocházíme, no většina kluků je z Horky nad Moravou, takže u Olomouce. Quanto Cup! Letos se nám přihlásilo 145 družstev mužů a 12 družstev žen, takže se podařilo v podstatě zopakovat tu účast z loňského roku. Poprvé se do turnaje žen podařilo získat slovenskou účast a přijel nám zrovna mistr Slovenské republiky Slovan Bratislava, tak to jsme velice rádi. Ambice, jednou vyhrát, říkali kluci. To je moc, ne? Polovina týmu chce postoupit, polovina týmu nechce postoupit. My nechceme postoupit. No dostat se co nejdál, to je samozřejmě jako ne, přijít si zahrát a ukončit, prostě co nejdál, co nejvíc. Základní, aby jsme postoupili ze skupiny a potom no, aspoň do třetího místa, no. Gypsy Brazil, Gypsy Brazil. Jmenujeme se Gypsy Brazil, hrajeme už 3 roky. Přišli jsme ten Quanto Cup vyhrát, ale nepodaří se nám to asi. Ambice, no, tak minulý rok jsme vypadli ve druhé skupině, tak letos to jdem vyhrát, no. Teďka padne gol. Ve skupině máme obhájce dvojnásobného, s těma jsme hráli před rokem na turnaji a bezbrankovou plichtu, takže doufám, že porazíme dneska. Tady ten turnaj je, si myslím, nejkvalitnější a nejtěžší u nás vlastně a strašně těžké obhájit. Myslím, že zatím se to nikomu nepodařilo vyhrát to 2 roky po sobě. My jsme to vlastně vyhráli 2x, ale obrok a obhájit to si myslím, že bude hodně těžký. První utkání bylo celkem pohodový. Soupeři si myslím, že to vzali jenom tak turisticky ten výlet, takže na rozehrání dobrý první zápas. Turnaj vznikl z malého venkovského turnaje za účasti 12 manšaftů. Rok na to následovalo 32 týmů, v třetím ročníku startovalo už 42, ale to je z toho největší turnaj v republice za účasti 157 manšaftů. Na 16 hracích plochách je odehráno celkově 500 utkání, který řídí 20 rozhodčích. Já jsem tady jsem dneska absolvoval svůj 5. ročník. V podstatě pravidla jsme ujednotili s panem Vodičkou před 4 roky. Převzali jsme pravidla futsalu FIFA s tím, že jsme je modifikovali pro potřeby tady tohohle turnaje. Hlavní rozdíl je velikost hřiště, na kterém se hraje, jo, že na jednom fotbalovém hřišti dostaneme 4 hřiště pro futsalové utkání. Hráči hrajou 4 v poli, ne 11. Auty se kopou, výhoz od branky provádí brankář rukou, nekope z nohy. A jinak v podstatě všechno obdoba velkého fotbalu, snad jediná výjimka, že není povolena taková hra do těla a nejsou povoleny skluzy. Pojď, dej balon! Hraj, kozo, hraj! Dobře, kozle! Zároveň ještě!
Malé Kopana vlastně připravuje po technické stránce fotbalisty, protože co si dovolí pak na malém hřišti, v malém počtu hráčů, pak můžou zkusit normálně taky na velkém hřišti při nějakých technických finesách a podobně. Ten hráč je často ve styku s míčem, často se střídají ty situace před jednou, před druhou brankou, to znamená, že to se stává ta Kopana zajímavější. Nejvíc si zachytám při tom futsale nebo při tom malém fotbale, tak to si zachytám nejvíc, protože na velkém fotbale jdou na mě za zápas 2-3 střely. Tady musím být ve středu celý zápas, takže ta koncentrace je trošku jináčí než na tom velkém fotbale. Tím nechci říct, že se na velkém fotbale nesoustředím, ale těch zákroků ve futsale je o mnoho víc. Malý futbal je hlavně o tom, podle mě, to máte jako v hale, to je hlavně o pohybe a o technike. Tu sa ukáže úplně technický hráč, akože jaký je vyspelý a všetko. A velký futbal, tam už to máte, musíte mať aj väčšiu kondičku, tu sa vlastně strieda rýchlejšie ako vo veľkom futbale, sa môže hneď striedať. A tamto vo veľkom futbale musíte mať už aj také videnie futbalové a aj všetko akože dokopy, ako v tom malom futbale. Já ho mám rád z toho důvodu, protože hlavně pro ty mladší kategorie, protože je tam velmi dobrá organizace hry, co se týká rozestavení 2-2, 1-2-1, které se potom dokážou přenést do toho většího fotbalu. To znamená, je to taky ten zárodek k tomu, aby se naučili ty velké taktické požadavky v 11-11. Pro tyto mladé děvčata je to určitě přínosem a ještě jednou, hlavně říkám, na této trávě je super. Protože přece jenom ta hala není pro ty děvčata, pro ten svalovo-šlachový aparát zrovna přijatelný a přichází tam hodně zraněným. A ty děvčata přece jenom tak pevné nejsou jako chlapci. Prasko tam? Píši. To má koleno fajnku. Na tento turnaj sme išli hlavne preto, že to bude sprestrenie, vlastne voľna, teraz máme voľno v Slovane a hlavne o to, aby sa nikomu nič nestalo, aby sme boli všetci šťastní, že sme tu prišli a bohužiaľ takáto vec sa stala, že moja spoluhráčka má niečo s kolonom, ešte nevieme presne, čo to bude, ale ako sama vravila, prasklo je tam, čiže to vyzerá asi tiež na roztrané väzy alebo natiahnuté, alebo už natrhnuté. Pomaličku natáhni nohu, hej? No, tak. Dobre? Mně se líbí to, že tolik lidí ještě teď v téhle době je schopných obětovat čas a přijet na jedno místo a zúčastnit se takového turnaje, kde v zásadě o nic nejde, protože ty ceny jsou samozřejmě nějaké jsou, ale jsou symbolické. To znamená, je to sport pro radost a pro zábavu. Je to příležitost pro spoustu lidí, kteří samozřejmě mohou prezentovat svůj zájem o fotbal jako takový. Nemají příležitost se dostávat do velkých oddílů a jenom množství klubů a vlastně lidí, kteří se tomuto druhu fotbalu věnují, svědčí o tom, že to je ohromný fenomén, který potvrzuje, že je to skutečně v České republice sport číslo jedna. Když vidím, že 3000 nebo 3500 lidí se objeví na takovýmhle malým prostoru, což je Moravská třeba Řemeslečko Trnávka, tak je to klobouk dolů pro organizátory a hlavně je to i pro ten region taky zviditelnění se. Práce kolem toho byla, ale dělali jsme to velice rádi a když jsem to říkal jednou, je to prostě pro našu obec a hlavně tělovýchovnou jednotu Sokol Městečko Trnávka jako takové jako vyznamenání. Popěle, hraje,